Takže čaute lidi, já vás vítám u dalšího mýho videa a dneska si zahrajeme standoff neboli CSko. Tak jo, já jako jsem to hrál, když jsem byl asi malej a moc mě to nabalo, ale teďka nebavilo mě to, když jsem byl malej, ale teďka už jako po pár letech jsem se na to zase pustil a fakt se mi to už začíná jako líbit ta hra. Tak, už tady máme create new word, play, tak, a jako musím říct, že tady ta hra je fakt dobrá a líbí se mi i, takže to je dobře. A dal jsem tam jako teprve asi 4 kily a už to mám 3 dny, jo. A dal jsem 4 kily. Ještě v tom nejsem úplně jakože dobrý, ale už těch pár kilů jako dokážu dát. Tak proč jsem hnedka exit? Jsi ve videu! To je divný. Doesn't select. Tak, už jsme tam. Zóna 2. Tam už to bude podle mě těžký. Tady. To už to bude hodně těžký. V téhle zóně. Co s tím je? Jo, už jsem se spavilo. No, tak, šoubereme zbráníků a se na to. Tak jo, 3, 2, 1, teď a jde se na to. To už bude těžký docela. Tady už není zóna, aha. Pojď, nějaký kill dáme tady. Musíme dát killy. Jsou tady už. Jsou tady někde. Holy shit! Jsem vůbec neviděl, kde jsou. What the fuck? Čekaj. Ty vole, kámo. Tam je bomba, ne, v tom? Ne. To už není zóna, já si to furt pletu. A ona je zóna jenom... A jak se jde do zóny 10? Ty vole. Oh, bombu. Někdo hodil bombu. No, prostě. Musí dát kill, ale jako, já moc nevím jak, takže. Tak. Jde se na to. Jo, mě nesmí vypotřebovat náboj, já si koukám. Aha, no. Mám 21 nábojů.
Tady někdo je, a tady někdo je, tady někdo je. Tady někdo je. Tak tady se spavnou, kámo, tady jsou úplně... Tak ten je jasný. Ty vole. Je tady bomba, ne asi. Ježíš. Ty vole. Já jsem ale tušil, že tam bude bomba a to bylo úplně zrádný. Ale úplně jako třeba. Myslím, že jsem jako vůbec nevěděl. Pod nožem. Já nechci nůž. No dobře, no, tak zkusíme knifrem dát kill. Zbraň, vem jí. Šup. 3. Ty vole. On tam stál. Tak to je teda krása. Tady ta bomba, on do ní asi někdo střelil. Nebo já nevím. Protože tam je pořádný ten. Už mám 90, už mám 30 nábojů. Cože, jak tam na mě číhal, what the fuck, what the mean, jak tam na mě čekal prostě. Jak tam na mě počkal. A jak jsem to. Wop, zabomboval jako. Pám, kamo. Ty se na něj počkali teda. Ještě mi to tam bouchalo u hlavy. Už mám docela dobrou zbraň, takže už bych chtěl dát kill. Tak, jde se na to. Vylez nahoru a dej už kill nějaký. Tady Bčko. Kill! Yes, kámo! Nice. První killes. Jo, co ty jsi měl za zbraň? To nechci. Tady pár nalákal. No, dali jsme kill, lidi. Finále. Finální zápas. Tak jo, finální zápas. A jde se na to. Tak. A teďka už bych... Kdybych sem dal ještě druhý